Zdravím všechny u dnešního videa a možná už podle věcí, které tady mám přichystané, někteří z vás tušíte, o co v dnešním videu půjde, ale nebudu tady sama, protože tady mám na pomoc. Bráchu, čus! Přesně tak, mám tady bráchu a o co v dnešním videu teda tady půjde, Fili? Budeme si vyrábět slizy. A já už jsem teda někdy si zkoušela pár takových menších slizů, ale v dnešním videu se pokusíme vyrobit si nějaké větší slizy. Každý si bude vyrábět nějaký ten svůj a my už jsme viděli pár teda návodů na YouTube, protože jich je tady spousta. A nejvíce nám asi zalíbil teda s persilem, s holící pěnou, s herkulesem. A my tady máme teda ještě nějaké ty potravinářské barviva, aby jsme to nějak obzvláštnili. A já si myslím, že teda už se můžu na to vrhnout, co Fili? Yes, jo. OK, jdeme na to, začínáme Herkulesem! Takže dáme tam asi celý Herkules, protože chceme mít hodně velký sliz. Tak jo, Fili. Jdeme na to. Tak jo, 3, 2, 1, teď. Tady mám Fili. Že teďka nalijem persil. Hersil. Tak zkusíme nějak... Ale zkusím nějak od voka. No, tak to je krásný. Je tam nádoba, nebo že kýbl. Kýbl, no. Teď to musím zamíchat, co? Zamícháme, máme tady jakože... Můžeme to dělat i rukama, ale máme tady jakový špachtličky, jdeme na to. Mícháme, mícháme. Možná jsem tam dala trošku víc persilu, ale tak... Snad to nevadí. Ruce budou slizky. Tak jo, já to asi taky rukama, no. To je jako nějaký starý salát. Fili, ty máš fakt výrazy. No za něj to vypadá teda zajímavě, jako. Uvidíme, co z toho vznikne. Jak to máš ty, Fili? Takový. Já teda přidám pěnu. Asi... trochu. Bác. Jo. No, ale pomalu se to rýsuje, podle mě. Já mám pěnu. Pěna, pěníčka. Taky mám pěnu, no, hodně. Cože, to by to úplně vychází tak dobře, já to mám úplně takový... No, protože dobře. To musíš takto povědět se, podívej. Počkej, ty takový ten zvuk. Prdící sliz! To je úplně takový tak jsou Instagramu. Ale já prdící sliz chcu. Slizy jakž takž hotové, ale teďka přichází na řadu barvivo, takže brácha tady má zelený a já mám teda růžový, takže jdeme na to. Brácha jde teda jako první barvit svůj sliz na zeleno, takže Fili. Tam pár kapiček, dobrý, stačí. Fili, jdi to zapracovat, já teda udělám tady růžovou. Oh my god. Oh. Tak to bylo dobrý. Oh my god. Já tam přidám asi ještě trošičku barviva. Slize všude na zemi a tady. A i na ruce. Tady musíš dělat jakože takové pohyby, instagramové pohyby se slizem. Já neznám Instagram. Oh my god. Podívej. Jako snad to vyjde takový, jak si to představuju takovou jako růžovou žvíkačku, víte co? No tak brácha, ten už toho tady má normální výtvarku. Já to natáhnu. Oh. Lidi, vidíte, to je úplně... Čumím. To si děláš srandu. To je úplně taková ta baby pink. Jen růžová to může být. Drž to. Cvak, kdo to cinká? Tak to ne. Já zkusím ten tvůj slis, jo? Počkej. Čuč! Pík! Ale tak tohle je úplně nejvíc. Hej, napadáš můj slis?
Cože? Oh, ta bublina! Svého konce videa, takže doufám, že se vám video líbilo. Já jsem strašně ráda, že naše slzy takhle vyšly a úplně jsem nadšená, že fakt můžu mít takový už velký sliz, protože jsme vždycky dělali ty malý. A Fili, jak se ti líbí tvůj slime? Hodně akorát. Hrozně lepící. No, brácha má takový měkčí. Ale my tady tohle video teda ukončíme, takže se mějte krásně a my se spolu uvidíme u dalšího videa, takže... Čau! Čauky!